Jo, jasně, já jsem viděl před chvilkou, jak se tady byli jak myšky a půlka se museli přesouvat dolů do toho. Ne, furt, to... Já jenom natáčím. Takže udělejte na nás nějaké ksy. Zamávejte nám ještě. Taky dobrý. A tak ti mávám. Těžká republika. Kolik máme obyvatel teďka? Vlastně nějaká stará informace, Smekala to ani jak neumí. Ty tady nemáš ani kolik obyvatel máme. No jo, jenomže to je jenom navíc, víte, jakože, protože tam vůbec vidíte. Je tady asi 10,3 milionů obyvatel, největší národní menšinou jsou Slováci, Poláci a Němci. No? To je hezké. Největší národnosti menšiny, ne? Menšinou tak musíme jenom jedna, ne tři. No tam bylo na internetu. To je český špatně. To bylo na českém internetu. Ročně nás navštíví 101 milionů turistů. To je hluboká, ne, tady tohle? Zámek, ne? To je na milion, možná čtyři. To je lidí, to je 10krát to, tady bydlí. Ježišmarja, no to já začnu. Protože já tady mám graf. A podle něho... Už nás opouštíte? Nashledanou.